Čo se děje, chtěl bych vám říct, že už konečně jsou dostupný halloweenský trička z limitovaný edice, kterou jsme pro vás s Maky dlouho připravovali. Máme dva motivy, první motiv je, kde já zabijím Maky a druhý motiv je, jak Maky zabijí mě. Tyhle ty trička jsou v limitovaném počtu, takže určitě si je běžte koupit do té doby, než ještě mu dátko jsou, ať vám neuniknou, protože pomaličku se po nich slejhá zem. Dole v popisku máte odkaz na náš e-shop, kde si ty trička můžeš koupit. A teď už si užij videjko. Čusí se šovrýka, dneska už videjko se z dalšího Magicraftu smaky. Čusí. Lidi, vidíte to za mnou, už to máme otevřený. A jako trošku se jako, jak to říct, stydíme za to, jak jsme byli totálně blbí. Jak my? No, oba dva na 100% věřím tomu. Ne, mně to bylo úplně jedno, jestli tam půjdeme. Jednoduše, my jsme to tady celou dobu minule dělali tím stylem, že my jsme dávali sem tady na tyhle ty strany, právě ty hlavy, které my jsme získali právě z těch potvor. Jenže jediné, co jsme měli udělat, je tady dát tu hlavu Minotaura tady na to, a by se to otevřelo, jenže my jsme fakt úplný dementi. A vůbec nás to nenapadlo. Proto rádi čteme komentáře. Ano, přesně tak. Děkujeme lidi, že jste nám to napsali do komentářů, prostě jsme ho prý dementi. Ale dneska půjdeme tady do tohohle, oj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 
labirintu, kde vlastně budeme se snažit zabít nějakýho teda obřího týpka, který by nám teda snad měl dát taky snad nějakou hlavu. Nebo něco by prostě nám měl samozřejmě určitě dát. A mě by, co tak si pamatuju, tak v tomhletom labirintu na 100% potom můžeme najít třeba, můžeme najít různý čestky s armorama různýma, jo, takže to můžeme taky potom využít. No, nicméně, takže to dneska budeme dělat, uvidíme, kam se dneska dostaneme, jak dlouho nám tohoto bude trvat vůbec. A pokud bude čas, tak třeba půjdeme ještě někam třeba dát do toho, třeba do toho zimního biomu na ty yetie nebo něco podobného, takže uvidíme. Takže všeho dejte like, jak to znáte, a jdeme se do toho pořádně vrhnout, musíme ochraňovat maky, viď? No jo. Koukám, že Nagascale tunik mám dokonce tady, koukám, no mám to docela dost tady u sebe. Vykopeš tu anvilku? Anvilku? No. Tady je, no. No tak ji vykopej. Proč? No, protože chci domů. Jo takhle, aha, já si říkám, proč jsi sakra envilku. Dobře, tak jo, mami. Tak jdem na to, jdeme to tady teďko najít, tady v tom labirintu nějakýho toho obřího knighta. Au. Parchante bez rukej. Parchante bez rukej, já počkej, zkus to tady to zničit. Máš tady čestku, hele. Nech mě bejt. Dobrý, je tady čestka. No, tak si ji vyber. Armor shardy tady jsou nějaký a máme tady nějaký steel leaf sword. Asi ho podle mě berem, protože proč ne? Nechceš šípy? Jsou tady v tom šípy ještě. Já už tam nejsem. Yeah, kam jsi šla? No dál jsem šla. Yeah. Jsem se vrátila a jdu dál. Dobře, vůbec na mě nečekáš, to je hrozný. Ne. No. Ne. Ach bože, já půjdu přímo za tebou. Jo, tak to tady rozbí. To je čestka další, proč jsi nevzala z toho nic? Dobře, já nemám věci, teda nemám ten, kde místo, je čestka? Je tam meč zase tady, hele. No já potřebuji, mě nezajímá nějaký meč. Co to je za zvuky? Malý ten goblin. Aha, si bych říkám, co to sakra je. Oni se smějou takhle. Betku, kde jste? Počkej, a teď jaký čestka? No, já nemám furt... Bouchne to. Pojď, já už to nejsem. Dobrý, je to zničený. Však se směje, to je úplně šílený. Ach jo. Já jdu sem zpátky tady. Jdu ti pomoct. To je on? To asi on byl, co? Já nevím, já ho neviděla. Okay, zabil z ho dřív, mrňavej. Ježiš, ten krabík! Malý krumpáč měl. Ne, kolem sebe lítala nějak, no, kolem něho lítala nějaká, ježišmarja, nějaká věc prostě. Jo, tak to nebyl on, musí mít krumpáč. Dobře. Creeper, čau. Creeper, čau. Jinak z těch čestech, co tak vím, tak potom můžeš získávat nějaký wafle. Jo, teďko tam zrovna ty wafle byly, ale já jsem to nestihnul sebrat, protože mu to vybouchlo. Cítěte. Dobrý. Ještě srdíčko, děkuji. Tak, tady hele.
Mace Waffer se to jmenuje, jo. Mm-hmm. A mám tady nějaký Iron Longsword, takže ten taky určitě berem. A zároveň teda 28 šípů. Těch ty můžem taky sebrat, si úplně taky budou hodit. Jo, už mám tady zase dolů, co vede. Jo, jakoby au. Schody myslíš, jo? No jasný. Tady dolů, co vede. Ale důležitý je, že jsi to pochopil. Jo, tak nějak. Ten zbytek mě už nezajímalo. Ty krásu, to je docela hluboký. No, počkej, to ještě něco bude určitě, tak já to taky vykopu. Prosím, ať to nebouchne. Dobrý, nebouchlo to tentokrát. Tak, to jsem vykopal. Nic zajímavýho. Tady ještě, máme jo, asi draka. Tady mám jo, my tady máme draka. Jako vážně. No jasný, pohodě, ale... Kde? A jo. No dohaj, ale můžeme seba ty manuskripty, ty si budou hodit, když tak. Jo, ještě mám doma. A beru. A moc mi nepřišlo, že bychom je nějak používali. No, já myslím, že se budou určitě hodit. Jo, dobře, tak je uvidíme. Prčit. Kurňa, zas to bude bouchat. Dobrý, TNDčko. Tak jo, můžeme jít asi tady pár dolů, nebo ještě koukneme tady někam za roh, protože vím, že ještě někam někde něco bylo. Nějaká cesta. Tamhle už jsem byl, ale ještě tady, jestli jsi byla. Ne. Jo, tady je čestka zase, tak já ještě otevřu. Au! Au? Proč au? Co se tam děje? V pohodě. Zabijím tu věci. Dobře. Já tady zkusím zabít. Dobrý. Týpek. Malej. Silverfishka. Jo, ty se jí můžu to nacházet, já už jsem tady našel třeba tři. Hele, tady máme nějaký ten, nějaký. Co to tady je? Jo, Maki, pojď sem. Nemůžu, umírám, umírám. Jak Maki to, že umíráš? Hoří, Maki hoří. Nic. To znamená jakože... Máš mi pomoct, viď? Jo. Už jsem tady. Hele, pojď za mnou, prosím tě. Tady. Počkej, já jsem se chtěl vzít ty věci. Jo, tam ještě půjdem, ale já jsem ti chtěl ukázat, že tady opravdu to je ono to, co jsme hledali, myslím, že. Mám takovej dojem. Maki hoří opět, tady je totiž nějaký parchan, který mě zapaluje. A přitahává mě k sobě v pohodě. Tak já ti jdu pomoct, no. Ne, už utíkám. Tady, hele. U mě. Ježiš, má pozor za tebou týpek, jo. Umři už, ale. Konečně. Divný, jak se takhle schrbil, no. Jak se schrbil, no jako jo, no. Počkej, já se najím. Tady by měl být teda asi nějaký ten bosíček, jo, takže dávej si na to jo, hele, už jsou tady. Nebo on to přímo není tohoto boss, ale to jsou teda jako nějaký fantomové. Aha. Jo, tady, to je on, to je boss. Jo. Víš, jak je, no já jsem mrtvej. Ty krásu, tak... nejde zabít. Ty jsou docela dostaný, možná nejdřív ty fantomy musíme zabít, hele, jo. No já nevím, do nich jsem sekala a nic. Já musím se portnout na tebe. OK, kde to máme tady? Tak, díky. Asi, no, nejdřív ty malý. Nejdřív ty duchy. Jo, dobrý, jeden je mrtvej. Kurňa, ze strany. Druhý je mrtvej. Jsou nějaký silný, ty grázo. Dokonce i helmy z nich padají a různý armory, což je fajn, že si pak můžeme právě equipnout a jsou docela dobrý. Já jsem zase mrtvej, jak to děláš, hele? Já nevím. Jak to, že neumíráš? Asi jsem se do nich ještě netrefila. Nebo spíše oni do mě. Já mám furt poison dvojku, víš? Aha. Hele, hele, mě to laglo. Dobrý, yes. Už je mrtvej. Máme ho. Chtěl si říct, mám ho. Carminit, aklimine, no, nebudu to říkat. Okej, okay. Máme teda armor, koukám, že novej. Phantom Helm se to jmenuje. A já si vezmu asi teda tohle, to předpokládám. Maki, co děláš za zvuk? Já? Nedělám žádný zvuk. Aha, já myslím, že to děláš ty? Ne. Burns Attackers. Já přemýšlím, že si vezmu asi tohoto, protože mám na sobě ten Protection 3. Koukám, že tady máme Nighty Pick, potom takovýhle nějaký tyjo. Něco jako mezi krumpáčem a mečem to vypadá. A Naga Scale Tunic, to jsem tam hodil já, hele jo. Jo, už to nemám všechno místo. Mám. Jakože... Je škoda, že si nemůžeš vytvořit úplně kompletně jakoby celý armor z toho, no. To je celkem škoda. Co tady zbylo teda, že Naga Scale Tunic tady teda zůstalo ještě, jo. No, tak já teda místo tady těch... Jo, ty jsi to teda sebral? Mm. Dobře.
Já mám jí starost. Tak jo, můžeme jich to ještě tady teda doprozkoumat. Aby jsme věděli, co tady teda jako ještě jako zbejvá. Aby jsme tady teda všechno nenechali, ještě mám čestku, no to nic není. A když tak asi potom půjdeme nahoru, protože už jsme jakoby všechno tady prozkoumali. Dobře, to jdem nahoru. Já myslel, že až potom. Už jsem tady. Maki! No. Jak jakože teď hned? No tak už protože já můžu jít ještě dolů, víš? No ale vždyť si říkal, že už to máme, tak na co tam budem ztrácet čas? Já to tady nechci projít. Tak prolejzej, já tím jsem už tady. Počkej chvilku. Vypadá, že tady fakt asi nic není. Tak jo, já jdu za tebou. Jednoduše. Jsme venku. Takže, co nás teď čeká? Osobně se teda přiznám, že vůbec nevím, takže se podívám rychle radši na ty questy. Dimensions, tak. Teďko potřebujeme Fiery Tears. Což je už ten Ghast. Jaj. To bude trošičku obtížnější s tím Ghastem. No, ale ještě koukám, že pomocí teda, že jsme teda udělali teda tu fantomovou helmu, takže si můžeme vytvořit ještě nějaký, koukám jako nějaký věci, třeba Nighty Shield, to se dá vytvořit z Night Metal Ingotu. Night Metal Ingot se dá udělat z čeho? Night Metal Nuggetu. WTF. Nic takovýhle jsme podle mě ani nezískali. No, tak asi to řešit nebudem, tím pádem to asi ta, si dělat ty věci nebudem. Budem si muset teda najít nějakou cestu teda k tomu Ghastovi. To vůbec teda reálně, abych se přiznal, tak vůbec nevím, kudy tam k němu máme jít. Tohle to vyhodím, to nepotřebujem. Já jsem dostala nějaký scrolly za, teďka za questy. Jo? Mm. Scrolly. No měli bychom jít asi tím směrem. Protože jako jsme v tom lese, tak by to mělo být tímhletím směrem a tam by měl být ten Ghast. Tak tam rovnou dojdem? Jo. Teda pokud se tam samozřejmě jako nějak dostanem skrze tenhle ten tajuplnej les. On je pěkně otravnej teda ten les, co si budem. Plný houby, vidím. Jakože já mám ten brightness trošičku hozený jako vejš, ale je to tady takový jako ale prase. Potemnělý celkem docela Vendo, dost. Vendo, potkala jsem už tebe. Jakože spotkala prase, tak no to jsem jako já. No jasný. Ty seš ale... Ne. Ne. To je hnusný od tebe. Taky jsem tady našel bradavič na té prase. No vidíš, našel takže jsem našel tak... tebe. Ne sebe. Ne tebe. Sebe. No myslím, že už tam za chvilku budem. Jo. Měli bychom být už na rohu. Já vůbec se někam chodím. Prostě rovně. Bo já se tam dostanu a pak tě portnu, neboj. Jeeee, zombíci! Dobře. No, v pohodě. Teď už by to tady nikdy mělo být, už to tady najednou je takový oranžový. Kde to je? Už bych měl být u toho. Si rozsvít. Jo, jasně, rozsvít si, no. Jo, mám to. Jsem tady. Tohle lidi. Ta pevnost toho obřího Ghasta, který ho budeme nahoře muset zabít. Pokud se nám to samozřejmě dneska podaří. Já si myslím, že ale asi se nám to podaří. Takže, jdeme na to, Maki. Musíme si otevřít nejdřív dveře. Mám lopatku, takže díky bohu za to. Takhle otevřem. Pravým tlačítkem otevřeme dveře, pojď dovnitř. Teď se nám to zavře instantně za náma. A otevřeme si asi dveře a jdem dál. No, teď v pohodě. Jinak nevím, k čemu jsou tady ty infested ironwoody. Vůbec se ani nevím. Jo, aha, v tom jsou takovýhle brouci, no fuj. Ty už jsi šla nahoru, jo? Ne, ne. A kde seš? Ježíš, dole, furt boha. Aha. Jsem tě neviděl, víš? Ježíš, no to je strašně jo. Hrozný, že mě nevidíš. Jo. Bože. Tak můžeme jít nahoru. No, můžeš jít nahoru. Pomalu. Tady bude docela dost příšer. Koukám, zajímavý tohleto, ty vodopády tady. Jo, jo, kradu knížky. OK. Mám creepera tady. Dobrý, je šmrtvej, super. Se vezmu radši tuhletu sekeru.
Jaj, Maki, mám tady pro tebe problém. To je parkour. No já vím, to si uděláš taky sám. Jak jako sám? No co, já to dělat nebudu. Proč ne? Protože to neumím. Kurňa, no já jsem spadnul teďka úplně až dolů, takže super. Já to taky neumím, jak koukám. To nevadí, pečky. Tak já jdu nahoru. Svítíme si. Přesně tak, rozsvítíme si nahoru. Sem. Tadyhle to zničím, protože to už jsou tady ty mrňavý gástové. Tudy asi, možná tam asi budu už. Rozsvítím. Vylez, tak, jsem nahoře. Nemáš krumpáč? Hele, mám, proč? Ne, dobrý, já už ho mám vlastně taky, nic. Tak řekni, až ti budu moc sportnout. Můžeš. Dobře. Já jsem šla jenom s cestou totiž, víš. Dobře. Tak jdem dál. Otevřeme dveře. Otevřeme dveře. Se sekretají toto dole, to nevím. Tady máme nějakou čestku. Oh, tohle to zrovna potřebujem. Na quest. Jmenuje se to Experiment 1.5, nebo 1.1.5, jo. Je to teda nějaký koláč. Mám takový dojem, že ho buď musíme sníst, anebo ho nějak položit jenom na místo, já teď nevím. Počkej, neříkej mi, že tohle je taky labirint. Ne, dobrý. Sákra. Tak tady se ti teda přiznám, že vůbec nevyznám, ale našel jsem dva diamanty. Jo. Já jsem už dávno našla tu cestu nahoru. Tak super. Aspoň někdo. Jo no. Cože? Hele, ale já jsem se vykopal nahoru. Jsem to udělal jednoduše, jsem se vykopal. Oh, empty map. Tak jdeme zase vejš. Kudy jsi šla? Jak to mám vědět, kde seš? No, já nevím, kde jsi ty. Nevím, nikam nahoru jsem šla furt. No právě, že teďko nemůžu už nikam nahoru. Ale dva diamanty, tady mám koláčky. Jasně, tady budu muset něco... Jo, ty jsi tady. Prosím tě, nedá se tam nahoře něco zapnout? Nevím, teďka jsem něco zapla. Je pavouci! Ale jsou hustý. Viděl jsi to? Viděl, no. Možná ještě, Maki, musíme ještě vejš. Je, pozor. Dobrý. Toto zničím. Tak, pavouci už se spamovat nebudou. Jo, protože jsem to zničila. Já jsem to zničil? Ne. No jo. Ježišmarja, musíš mi líst furt na stejný strany, co chci líst já? Jak jakože, co chceš líst ty? Musíme tady, najít nějaký tlačítko, který tam dole nám otevře dveře, víš? Protože tam dole jsou zavřený. No, protože potřebuješ klíče, no. No. Ale ty klíče musíš najít. Já půjdu tam do toho druhého teda. Aby se neřeklo. Schválně tady, můžu to otevřít? Ne. Nejde otevřít. Co máme tady? Redstoneová lampa. A to je všechno. Proč jsou jen ty redstoneové lampy? Se jich zeptej, bože. Experiment. Twilight spellbook, taky nic. Takže my se musíme dostat do té hlavní věže, no. Jo, mám to asi. Tf. Tak to asi nemám. Ještě vejš. Jsem se zase někam dostal, vůbec nevím, kde jsem, teda bych se ti přiznal. To nevadí. Aaaa, creeper! Furt lezu ještě nahoru, nahoru, nahoru a nevím vůbec, kde jsem. Další čestka. Další experiment, další ten koláč. Počkej, mám ten tower key, mám ho. Aha. A myslím si, že musíme jít jeden, ne? Ne, čtyři. Fakt. No jasný. Ne. A já že jenom jeden jsem si myslel. Já tam teda dobu, že teda musím zajízovat někam jinam, no.
A ty jsi našla už nějaký? Ne, našla jsem další dva diamanty. Ech, dobře. Tam se asi nahoru těžko dostanu. No co, ty jsou taky dost důležitý. Ne, že tady jakože někam, že se dostanu těžko, víš. Když možná bych tam mohl vylézt. Spíš asi ne. Nemám žádný věci. Předpokládám, že tam nahoře asi nic nebude. Že jde takhle i postavený. No tak nic, no tak já jdu hledat zase dál. Myslím, že asi chvilku budeme hledat a pak uvidíme, jestli teda něco najdeme nebo ne. Jo. Já tady mám taky nějaký golemy. No, vidíš. Carmine Golem se to jmenuje, co to je? To neznám vůbec. Já nevím, jak to vypadá teďka. Tady byl tady, no, teďka jak jste jí procházela. Hele, já tam zkusím mít ten klíč, jo. Mhm. Jestli náhodou opravdu nepotřebujeme jeden. Ne. Fakt 4. Do háje. Taky lidi, jsme mu dáčko tady už konečně u toho a máme teda všechny klíče, díky bohu za to. Venda si hezky našel, já jsem hledala diamanty. Ano, takže jeden, druhý, třetí a máme to otevřený. Takže Maki, připrav se na souboj, já se ještě najím. Teď za chviličku už bude boss. Ten je nahoře, to ještě projdu tady. Tak to projdi. Jo, tyhle ty golemy myslíš. Jo, jo. Jo, tak to vím. Jinak nemám žádný torčky. Zatím není potřeba, tomu takhle stačí jenom to rozsvícet, ono to je v pohodě. Okej. Tak, nejde ještě něco? Nějaká čestka, něco? Haló? Teď teďko musíme tady, aha, čestka, dobře, nic moc. A, můžeme nahoru. Cípni. Tak, rozsvítíme. Aspoň něco. Jo, jo. Ježíš, máte tohleto. Jak ono se tohoto zase dělá? Kam míříš, tam jdeš. To fakt. Jeď tam. Uhu. Já jdu za tebou. Taram, taram. Tam se ti to zničí. Ne. Ok, tak tam se ti zničí vlastně ty klasický bloky, pardon. Ne tohleto, ale klasický bloky. To bys to zničilo? Ne, no jasně, ono se to ničí. Za jak dlouho se to vždycky jako zničí? Jak jsi ušel, tak se to ničilo. Zajímavý. Tak já vylezu, když tak co nejrychleji nahoru. Pokud se mi to podaří. Jak se to, jak se to jakoby tvoří? Kam ty ukazuješ, tam to jde. Já jsem teďko ukazoval nějakým směrem a nic se nestalo, víš. Jo a jo, teď už to jde. Kurňa, mám mi to přitahuje k sobě. To se nejde zničit, co? Co? WTF? Já se portnu za Maki. Jo, tady je totiž no neportneš, já už jsem dole. Tady je něco, co tě právě přitahuje, to jsou ty bloky, ale ještě něco tam bylo. Ha, gravitace lidi. Tak nám asi dejte chvilku, my tady ten parku nějak předěláme. A za chvilku jsem zpátky. Tak jsem tu, dobrý. Šup. Tak, ještě portne Maki. Dík. Tak. A může mít teda konečně na toho bose už. Je to tady teda jakože velmi, velmi obtížné, abych se přiznal. Jo, už je tady, potom ne? Tak nevím. Ne, to jsou jenom mraky. Když slyším nějakýho gásta, nebo to je Blaze, sorry lidi. To je zase jiný zvuk. Takže vejš, ano. Ježiš, to je Joura, pozor, Maki, tady. Až ti jdu po mě pavouci. Kurňa, kolik vás tady je? Pozor, Maki. Mrňou jsou, tady myslím jsou. Myslím si, že si musím vypnout mraky. Já asi taky.
je to tady celkem velmi, velmi obtížné takhle, hele, takže off, krása. A teďko už tady konečně aspoň vidíme. Já se hlavně musím kouknout, kde se máme teda dostat k tomu bossovi. Já jdu teďko tady kousek trošku teda nahoru. Naší pavouci zase, boha. A jako trošku mě zaráží, že furt jsme teda jako tam na něj nenarazili, to už jsme docela jako vysoko, no. Kde jsou ty mraky? Dej video. No. A tam je Clouds. Víte, tak trošičku jsme si to tady teda jakože nějak skipli, dejme tomu, prostě nechtěli jsme vás tady neustále nudit tím, že neustále lezeme nahoru, protože to je docela už dlouhý video dneska. A nějak jsme se tak jako i rozhodli, nebo spíš si to asi já teďko asi rozhodl, že asi lidi ten boss battle dáme asi i u Maky, protože to video fakt je dneska hrozně dlouhý. Takže aspoň jste viděli, jak jsme si teda dostali plus minusem teda nahoru. Tady už by měl být teda ten boss. A jinak, Maky, vidíš tady toto červený? Co to je? Nevím. Nějaká červená slza, co? Aha. Karminite. Zajímavý. Vůbec nevím. A tady můžeš dokonce i něco zapnout. Čum. Hele, ti možná něco zapnem, to asi teďko radši zapírat nebude, už to úplně to vidím, že bych to podělal. No. Takže la, asi la, tak. La, la, la. Co jsi to udělala? Bloky. Aha, a k čemu to je? No, to jsou ty bloky, ty dveře. Aha. To jsem vytvořila. Zajímavý. Takže asi tak, my se uvidíme lidi asi příště teda u Maky, u toho boss battlu. A asi se ho to vrhneme. Někdy příště teda. Tak jo, mějte se, čus. Čus.